Protože takhle jsem dlouho slyšel nehrál. Takže děkujeme i panu zvukaři, protože tohle z toho bylo úžasný, dneska opravdu. A děkujeme, že s náma i pan zvukař včera byl popařit u Matějčku v hospodě. Takže stával ty opravdu kárným čím napřed, jo. Ale bylo to prostě fajn, moc prýma. Varovali jsme ho. Nedá si pokojná si říct.
Já bych jen také se mezi tím nespádí a prostě prožít ten krásný chaos na tom začátku toho festivalu. Prostě ten nemá chybu, je to o super partě, všem moc děkuju, protože jak by to opravdu v háji. Jo, takže takhle. Vítajte. Enzo, ty jsi to užil, vole? Já jsem si to užíval moc, ty vole. Pojďme se vyfotit s tou. Jasně! Takže jak se vám hrálo na té ruce? No, já si myslím, že dneska to bylo perfektní, protože za nějaký ty všechny ročníky, co jsme tady hráli už i s jinýma kapelama, tak prostě dneska i přišli lidi docela už ze začátku a tak to tady většinou nebejvá. Včera jsme měli dobrý trénink teda na táboře dětským, tam to bylo trošku lepší s tím publikem, ale věřím, že se to tady bude lepší taky. Jako včera byl taky dobrý zážitek, hráli jsme na dětském táboře, kde byly tak 8-9 letý děti, Kysákovi se hrozně líbili teda. A jak jsme hráli Krávo vole nebo Vaše sakama posere pták, tak ty děti tam jeli s náma, ale jako dobrý publikum, no, dneska. Tři, čtyři. Rozítraní Ferencvárosi!